Byl nasazen zároveň po válce, v korejské válce, možná situace v korejské válce. A v některých případech sloužil ještě pořád, klidně na začátku 80. let předchozího století. Prosím vás, máme tady jedno technické hlášení. Jestli se tady někde poblíž komentátorského stanoviště nachází pan Tomáš Trnka, řečený Krtek, tak tady na něho čekají jeho kamarádi. Děkuji.